Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper z DLC Stranger Sins. Jsme tady zaúkolovali minule zombíka, aby odnesl pivo. A my musíme začít dělat pivo, protože ho odnesl veškerý. Dobrá, tím jsme... Počkej, cože? Teď tam bylo 10 kousků, já udělal takhle a pak jsem dal shift click a bylo jich tam jenom 9? Už to nese, dobrý. Jo, on si asi jeden rovnou vzal. Automaticky, OK. Menší zmatek na začátek, nevadí. Tak, a my tu máme medovinu, to nechceme, to možná asi spíš určitě přijde na řadu později. Teď tady máme korbely píva a na pívu potřebujeme pšenici. Toho chmele tady máme relativně dost, něco jsem tam zasadil, to je jedna věc, co potřebujeme. A druhá věc, co potřebujeme, je zlaté hnojivo. Na vypěstování zlatého chmele. Pšenici to potřebujeme normální, to stačí. Tak já si jdu podívat nahoru na farmu, jestli pak tam máme. A je pšenice. Máme ještě, prosím pěkně, pánové zombíci, nějaké další. Ano, můžeme, tady pěstujeme, šup. Neflákáme se, halloweenská sezóna tady je, děkujeme. 3 políčka budou stačit, si myslím, zatím. Děkuji. Tak teď potřebuji ale vymyslet a zjistit, jak se dělá zlatý hnojivo. No, to by viděla mumlinka. To já nevím, tyhle věci, tyhle zbytečnosti. Ne, tohle jsem nedělal už já. Já už jsem to jenom odříkával, tu hru. Tvrdou práci tady otevřela mumla. A kde se to dělá? Tady nějaký mlejnek. Tady se jenom melou věci. To možná bude tady, ne? Nebo někde. Fertilizer. Potřebujeme fertilizer. Co tohle? Ne, tady jsou nějaký extrakty. Prášky, OK. A to je zombie ještě ke všemu jenom. Co je tohle? Z toho alchemy workbench. Dobrá, tady to nebude. A co tohle? To je ten vědecký stolek, ne? To je ta studovna, jasný. Tohle to je na papír, pokud se nepletu. A ne, máme tady hnojivo, fertilizer, boost, zlaté, pozor. A potřebujeme flavor enhancer, tedy vylepšovač chuti. A ten se dá vytvořit na Alchemy Bench, Workbench 2, anebo Zombie Alchemy Bench. OK, takže flavor enhancer, tedy to, co se dává normálně v různých jídlech, v různých bistrech a restauracích do jídla, aby to chutnalo lépe a proto nikdy neuvaříte tak dobře doma. Nebo tak, jak to chutná tam, že? To dávají, myslím, že není to ten glutamát sodný v podstatě, co dávají Asiati vždycky v těch bistrech do jídla. Proto to chutná tak, jak to chutná. Popel máme hodně, popele bude ještě dost. Mrtvoly asi zpracovávat dneska nebudeme, uvidíme, zda je budeme jako nutně potřebovat. Ale potřebujeme Toxic Solution a potřebujeme Life Extract. Dobrá, to spíš Life Extract. Počkej, tak tohle to teda uděláme. Dáme 4. Jednu si necháme do zásoby, kdyby jsme náhodou něco pokazili. To by jaká záchrana. A cože to potřebujeme teda? Life Extract a Toxic Solution při nejhorším. Dá se to tady? Tady tohle. Okay. To je tady, myslím, že jo. Na tomhle stolku. Life Extract. To je tady. A na to potřebujeme srdce. Buď to srdce, anebo ježiš, červy. Na to potřebujeme červy. Červů máme. Bože. Těch jsem... What? Počkej, to se dělá jako...
Ne? Počkej, a kdo tak bude dělat? He? Když to nejde. Okej. Jo. Na to potřebujeme asi zombíka, že? Když je to zombie alchemy table. Aha. Počkej, já to nemůžu udělat nikde jinde? Tyhle věci? To je čistě jenom tady, na tomhle stolku? Hele, zombie, takže zombie juice, potřebuji krev teda. Tak musíme udělat zombíka asi. Protože já nemám zombie juice a potřebuji na vytvoření zombíka. A zombíka potřebuji, aby tady makal. Tady máme jednoho připraveného v podstatě. Tohle z toho, on bude dobrý. Ale já ho potřebuji dát sem a dát mu zombie juice. Aby z něho byl zombie, přesně tak, zombie juice. A na to potřebujeme krev. Hlejte se, tady jsou fakt hrozný mrtvoly. Takže ty mrtvoly tady zatím takhle jako odložíme. Tady vyselektujeme, co chceme dát pryč. Možná bychom nějaká ta srdce zdali, tady jsou ještě, mohli z nich vypreparovat, protože ty se docela hoděj. Možná bychom toho mohli vypreparovat víc, já úplně teďka nevím, co budeme všechno potřebovat. Tyjo, tuky, kosti, tady nějaký střeva, srdce, mozky. Střeva, srdce, mozky, toho všeho máme jako hodně, si myslím. Střeva, srdce, mozky, kosti, maso, lebky. Hele, střeva, srdce, mozky, to je jak název nějakého týmu, nebo kapely, metalový. Střeva, srdce, mozky. Budem dávat tam další věci. A jako můžeme to vyextrahovat všechno asi. A nebudeme to asi extrahovat jako úplně všechno, protože myslím, že tuk se ještě hodil na něco. Já nevím, co všechno budeme dělat. Ona ta hra jako říká, nebo to DLCčko má být jakože 4 až 8 hodin, což se mi upřímně zdá trošku jako krapet málo, jo? A navíc 4 až 8 hodin, to je docela takový velký rozmezí relativně, že jednou tak dlouhý. Nevím, přijde mi to nějaké takové prazvláštní, ale uvidíme, jak dlouho nám to vydrží. Srdce máme teda. A já, víte co já budu potřebovat teďka? Srdce tady necháme asi. Jo, víte co, jak to uděláme? Takhle to uděláme. To je jedna věc. Tohle se musím zbavit sakra. A vosk dát někam jinam. A med dát pryč. A ty příběhy dát. A ten tady pinec tady mám. Já potřebuji spopelnit ty mrtvoly. Udělat si tady místo. Jako teoreticky nepotřebuji spopelnit. To není úplně zásadní. Oni tam můžou ležet, že jo, oni jsou stejně zkažený a vypreparovaný. Ale. Zdar zombíku. Ale nechci, aby mi tam tak nějak, hele, počkej, tady seš. Nechci, aby mi tam tak nějak smrděli, jo, víte co. To je tam hemárnice. Zombie maso, nebo lidský maso. Není to úplně zase nějaká... Musíme držet prostě pořádek tam, jo? Tuhle sekeru tady nepotřebuju, hele, stříbro tady nepotřebuju, ty příběhy se mohl dát tam, to je jedno. Jo, takže pálit. A na pálení, já, jestli se nepletu, potřebuju... Tady nic. Ty prášky taky nevím, jestli tam jsou všechny, jestli bych je neměl odvíct někam jinam. Já potřebuji tohle z toho určitě, myslím, že jo. Určitě myslím, že asi jo. Určitě asi jo. A pro jistotu se mohl naťukat víc. Ten zombík, který nosí to dřevo z toho
z toho lesa tam bude strašně rád, že to konečně může odložit. Chudák chodí sem tam. Už můžu nějak dlouho. A stále nic. Tak, půjdeme tady zadělat na táborák. Pak se ještě stavíme v nemocnici pro... Jo, on nám možná ani nepřiveze. Hele, tady jsme. on nám možná ani nepřiveze to. Mrtvolu. Když máme plno, co? Já nevím. Tak, musíme to dodělat. Já nemám energii, ale za to mám dort. Tak počkejte, uděláme to na max. Doplníme dort. Dort doplňuje 100%. Možná to bude stačit. Nebude. Ne, 95%. Tak nic. A ty lektvary rychlosti se taky budou... počkat, mrkev ještě oslíkovi. Schválně, jestli to přiveze. Hele, zombící makaj. Farma pšenice téměř už... Hej, aspoň na tyhle farmě už je čas sklizně. Kolikže on to bral? 10, že? Nebo... 10? Asi jo, tak vezmem 10 a uvidíme. A... To by mi mělo přinést novou mrtvolu, tím bychom měli získat novou krev. Jo, 10. Hej, si něco ještě pamatuju. Tak, tyhle z ty joudy vezmeme a odneseme. Pojď. Večer tady hezky uděláme táboráček. Ještě, že to je tak blízko. Musím chodit nikam daleko s nima. Oni teda jako nejsou už moc těžký, jo? Jsou tam... Ne. Ono tam už v nich moc toho není. Takže se nepronesou, ale trvá to. Tak, mám tam ještě nějakou mrtvolu, nebo to bylo všecko? To je docela pěkná mrtvola, tu tady necháme. Chci si ještě co zač? Jo, to by taky vezmeme, pojď. Z toho budou aspoň nějaká osvědčení, nějaký popel a sůl, myslím, že se z toho tam, nebo co to bylo? Nevím. Co tam bylo? Ta animace a vůbec to světlo tady, to je fakt pěkný. Se mi líbí. Takže tohle bylo hotovo. Teďka teda potřebujeme... Co? Teď já už jsem typlal, já si to musím asi psát normálně. Měl by v tomhle DLCčku by měl být i nějaký vizuální jako zobrazení, že oslík přivezl mrtvolu. Nejenom to cinknutí. Jo, my jsme skončili vlastně tady na tomhle, že jo? My jsme skončili tady na tomhle, že já potřebuju dodělat ty flavor enhancery. Mhm. Jako já teoreticky jako úplně ne to. Jako... Nepotřebuju, že? Teďka úplně nutně vyrábět, to jenom jako aby byly do zásoby. My máme už 4, což by mělo stačit jo, na 2 dávky. Takže 20 kousků hnojiva zlatýho, to je krásný. Výborně. Tak, vezmeme to tam na svah. Kde pěstujeme chmel. Vaříme ještě něco, nebo už nevaříme? Nevaříme, protože nemáme pšenici. Počkej, já nemám vůbec pšenici, nebo jenom tady nemám pšenici? To je otázka. To je otázka na mé farmářské zombí. Hele, no, nějakou pšenici mít budu. Nějakou pšenici asi mít budu teďka už. Ale teď je otázka, kolik jí budu mít a kde je. Tak, tady máme semínka, to nechceme. Ježiš, Marinkesa. No počkej, tak kolik tam dáme? 100? 105, ať se s tím furt netaháme. Můžeš mi dát 105, a ne 151. Děkuji. Tak a vezmeme to rovnou nahoru zasadit. Počkej, mám tam sem... Sakra, mám tady semena nebo tam semena. Hemp, wheat, beet, cabbage, carrot, grape? Co tady dělá grape? Tady nemá co dělat grape. Hemp. OK, tak to je všechno. Myslím, že chmel je tam všechen nahoře. Mhm.
mi zasadit tohle. Víno asi teďka nepotřebujeme, no a my si pak půjdeme promluvit rovnou s Jorikem, s naším barmanem, který... Hele, můžeme postavit toho víc, sakra, my to rozšířili. A mám takový pocit, jakože oni říkali, nebo uváděli, nebo ukazovali, že by mělo i tuhle farmu jít obstarávat pomocí zombíků. Ne grape, co jsem tam zasadil, že já jsem tam zasadil grape tady. Že to je grape, no to víš, že to je úplně jiná ta... Fuck. Hops. Okej, jsem se spletl. Jsem nedával pozor a spletl jsem se. Za to můžete vy určitě. Jste mě rozptýlili svými komentáři. Tak. Jo, to chci. Ale chci... Výborně, akorát tam to vyšlo. To je krásný. Takže to bude chmele Habakuk. Habakuk. A my se vrátíme... My tady vezmeme ty tři bodíky, to mě tady už docela... Já, ještě tam jsou nějaký... Nějaký klacíky, dobrá, to tady můžeme odevzdat, asi to nepotřebuji tahat sebou, že jo, klacíky pro boha, k čemu? Tak, klacíky odevzdány, tohle můžeme odevzdat zpátky, děkuji. Sůl a popel, jo, sůl a popel. To si můžeme pak nasypat na chleba, teda sůl, ne ten popel. Jo, pšenici sebou máme, to tady dáme do bedny. Čekej, tak. Jo, to ne, to zase jako moc, jo, vlastně máme teleportační kámen, ulala, může mě teleportovat do toho, a ne, tady, může mě teleportovat, use, talking skull, ha, mluvící lebka vezme mě to k nám, do hospody, a nebo mě to vezme tady do márnice, to je otázka, pff, to možná vyzkoušíme. A můžeme začít s novou várkou piva. Zlatou, samozřejmě, jak jinak. Nemůžu spodem, musím proklikat takhle, nevadí. Tak, výborně, vaří se nám nové pivo. To je parádní a my... Mimochodem, co já potřebuji na ten speed potion? Jsem se koukal minule a už to zase nevím. Žádnou mrtvolu nemáme, co? Novou. Můžeme někde koupit krev. Můžeme někde koupit krev u někoho, třeba. Nebo speed potion. Jo, na speed potion potřebujeme taky krev. Olala, my potřebujeme krve, sakra. No tak, to je docela blbé, hele. Bychom mohli rozjet nějakou... Já vidíte to vizuálně, my ovlku a mrtvola je tady. Výborně, tak pojď sem. Oslíku, díky. Jseš furt komunista? Tak, hele, krev, výborně, tak. Díky, uděláme krev. Bum. To tam zatím necháme. Tím nepotřebujeme. Prvé teda spíš než ten lekvar rychlosti. Uděláme ten zombie juice, abychom, ono to je vedle, ne, abychom mohli udělat, ne, ale prdlajs, tak, já ho nemůžu udělat? Ha, počkej, to je, tohle zombie alchemy table, takže na to potřebuje být zase zombie, že jo, aha, okej. Okay. Asi to pletu tady ty stoly. Dobrá, zombie juice, zde, tady to můžu vyrábět sám. Cool. No počkej, ale tohle teda tady vyrábět sám jako nemůžu? Ještě jednou pro jistotu. Decomposer. Life extract. To je blbost, to jde tady, ne přece. Blbej? To víš, že jsem blbej, co to je? Je mi červa, kde je červ? Tady není červ. Med můžu udělat. Co tady? Distillation. Co je tohle?
distillation. Hele, červ, tak schválně. No, jí to říkám, tady se to dá dělat. Červ. No, výborně, to můžeme udělat tady. Nepotřebujeme zombíka. Jako jo, bude se hodit, asi bude to moc dělat. Za nás bude to rychlejší. Když už to máme hotový, tak to uděláme. Takže zombíku, pojď sem. Ježíš, on to? On hněje. On ho to tam nechladí. To je zrada. To je hnus tohle velebnosti. Tak vezmeme tohle. Tak, resurrect. Žije. A jak si s tím, jaký má procento? Jak se to zjišťovalo? Už nevím. Sakryš. Tam to byl tak dobrý zombík. Jsme si to pěkně teda pokazili. Tak. Je zajímavý, že když někoho nesete, tak se vám nezobrazuje. A zobrazuje, ale musíte přijít. Aha, musíte přijít úplně k tomu. Počkej, tak mi to dej. To tam rovnou vezmu. Dík. 3 z toho, jo. Ty vole. Že nepotřebujeme zombíku možná ani. Hele. Pak makej. Vař. Tak je pomalej. Kurňa, ten je hodně pomalej, ale. No tak to je k ničemu. Dobře, tak to jsme si zase pomohli. Kde mám ty svoje? Tady je life extract, výborně. Ne, si furt pletu ctrl shift. To bude taky hotový? Tak to taky vezmeme, ať se tady neválí, pro boha. Extrakt života, bude se tady válet po podlaze. Přece nemůžeme tady jen tak nechat, jenom 2, to je efektivnější. Logicky, když je to lepší. Tak, hnojivo jsme tam mohli nechat samozřejmě, že? Nebrat si to sebou jak blbec, ale dobrá. Příběhy můžeme odezdat semhle. Popel můžeme dát semhle, sůl můžeme dát semhle, ať se nám to vyprázdní. A ty jsem tam zapomněl dát samozřejmě všechny. Tak, kázání fialový, že jo, bylo vždycky. Okay, to je daleko. To dneska na to prdíme. Dneska žádný teda asi střih úplně nebude, normálně tady jedu kontinuálně. Já bych to chtěl spíš jako zaměřit na ten příběh, ale já se obávám, že bych to zase musel vždycky tak hrát třeba 2 hodiny na jeden díl a to by úplně jako nebylo dobrý. Nebo nevím, jak by to moc jako šlo. Tak, já jsem nevyzkoušel ten teleport, se prdlotr. Hele, první hosti, mniši, výborně, uhni. Tak, ukaž mi inventář. Barman tady nemá nic. OK, takže to jsme přivezli a máme teda první mnichy? Nebo první mnichy, máme první hosty? Ty palety jsou kde? Tady? Tak velká police a jenom 6 míst? To je blbost. Mě zajímalo, kdo vaří teda v té kuchyni. Hele, co se s těma paletama jako? Ohledně těch palet, there is a kitchen, jasně, palety, we sell alcohol of the palets around the clock, we need to make sure. Customers like to buy. Já to jsme si četli minule, dobrý, to nebudu překládat znova. Dobrá, ale tak asi žádný pivo nemáme, protože je fuč. Takže my musíme mít kontinuální nějakou, žádný prachy ani nemáme, Jesus. A tady se dělá co? Cabinet with artifacts, tavern table. Hele, to musíme postavit, potřebujeme prkna a hřebíky, 8. OK, 8 prken, 8 hřebíků. A tak co, jak se vám tady líbí, hoši? Řeknou mi něco? Uhni, jsem řekl já, aha. Jsem ho vyhnal. Našel zákazníka. Takže žádný ale palety nejsou. To mě trošku jako maté, že vlastně v tom obchodě jsou vyloženě palety a v našem sklepě taky. Který wow. No je to stroj času, no. Archaeological time machine. OK. Jsme si teda ujasnili minule. Ale jo, palety, pivo, jak to, že tam nejsou žádný prachy, že tam nesli minule tolik piva. No ten zombík tam nesl tolik piva, že, kam to nesl? Ty vole, kam to ten zomboš nesl?
On to vypil cestou určitě. On to určitě všechno vyžahl. Jen zombík. Jen zombík to normálně všechno vyžahl. Pojď sem, hele. Tak, postavíme novej. Tam... Je to je. Tak. On rovnou jde, dobrá. Postavíme novej. Brewing stand. 24 šutrů a 4 simple parts. OK, to je jednoduchý. To si zapamatuju. 24 šutrů a 6 simple parts. 22 šutrů a 3 simple parts. Jo. Máme šutr. OK. A... Nemáme simple parts. Aha, 3, shite. A sakra, 7. Doprčís, proč má všechno o jedno míň? Aspoň hřebíku máme hodně. Děláme jeden stůl zatím. Děláme dva stoly, nebudu tady to po troškách. Dobrá, takže já potřebuju co? 9 tohodle, tak mi udělej takhle. A 4 simple party, nebo jednu teda. Dobrá. Můžeme vyrobit dva, takhle dvakrát rovnou, protože nějaký do zásoby. Tohle potřebujeme... Takhle. To je vedle. Takhle. Že jo. Jo. To je dobrý. A akorát. Tady už dáme ten med. Co medu tam máme? Tady postavíme tohle rovnou. Počkej, piece of stone a já mám co? Piece of marble, boha. Yikes. Yikes forever. Já mám... Ne. Aha. Aha. To je všechno? Hele, mrtvola. Cool. Jo, aha. Pff, nemáme energii. OK. Na tohle bych taky potřeboval zombíka asi nějakýho. Na všechno bych potřeboval zombíka. Nebo mumlu. Jedno nebo druhý. Tak, to je hotovo. To dáme sem asi, že jo. Tady takový kamenický. Takže potřebujeme co... Ne, fuck. Ne, jeseš. Tady. Nebo pak to mělo být, tak, ok. Dobrá, to by bylo. To máme. Ještě, že dortu máme dost. Škoda, že si to nepamatuje, je to poslední udělanou věc. To by bylo taky docela pěkný. Ale uděláme to hnedka vedle toho. Tak, ať nemusíme chodit nikam daleko. Postavíme. A rovnou mi tady uvař další várku. No influencing... já nemám oheň. Oheň! Potřebuju uhlí. Uhlí, 10 uhlí. Proč tady nemám uhlí? Přineste uhlí. Ještě to je furt sem tam. Kde mám uhlí? Tady nemám uhlí. OK. Jo, jasně, proč ne všechno tam dáme. Dej mi...
Dej mi proč tady po lichých číslech to fakt nevím, ale dobře. 60 mi dej. Tak, už je to všechno pro Bůh. Můžu jít zase jako spokojeně něco dělat. Bum, první to tam. Tak, to tady máme. Rozevři, udělej, bum. Ty máš kolik toho paliva tady, jo? To se tam nedostanu, že jo? Tady tohle, co to je chlast normální. Palivo asi strčíme semhle. Voda nám taky dochází. Tady je co? Jo, tady to víno, to je fermentační ten parchant. Pivo dáme semhle, teda zombík tam půjde. My se tam půjdeme podívat ještě naposledy jednou. Já toho víc asi nepotřebuju, ne teďka, nebo co jsem chtěl. Třetí epizoda, já se v tom začínám už lehce ztrácet, co všechno mám dělat a nemám dělat a chtěl jsem udělat. Že já započnu jednu věc a ona se rozvětví na 3-4 další věci, já už nevím. Zde fakt vezmu někde asi papír a tušku, budu si to psát. Já bych tady chtěl, počkej, budeme, ještě vyzkoušíme, budeme sledovat toho zombíka. Jak půjde? Kam půjde? Pojď, já chci vidět, kam to vyloží, protože tam nejsou žádný palety, leda by ta paleta se tam jako v podstatě vytvořila, můžeme ho blokovat? Ne, ale může, od nás může... sakra, nás trká stranou. Hmm, 12% efektivita, to je docela dobrý. Jo, takže sem to dává, na police. Jo, počkej, na police. A to nic není na policích. Kam to dál teda? Počkej, a nemá to zase zpátky, nejde s tím zpátky. Neměl batoh, ne už? Má batoh, ale složený. To nic nemá. Nic jde rychle. Navíc nic zpátky nenesl nikdy. Co je tohle? Nic, okej. Okay. Takže tam je pivo teďka? Barmane, máš pivo? Ukaž mi inventář? Nemá. What the fuck? Co to je tohle sto? Postavme ještě ty stoly. Hele, dva můžeme postavit, no tak to je krásný. Akorát jsem to přesně viděl náhodou. Což byla skutečně teda jako náhoda. A... Tak, máme ty stoly. Lidičky, sedněte. Sedněte u nás. A píte, i když nevím co a kde, protože tamhle nic nemá. Počkej. Reputation 0. Tady to tady drobáč, pár pixelů zelených tady vidět teďka. A už se to zvedá. Je voda se to postupně zvedá. Hele, peníze máme. Trade report, red wine. Co? Pět, total money beru. Tomu rozumím, total money. Dobrá. To nevadí. Hele, jak to bude. Ono to nějak bude, jak to vymyslíme. My budeme muset vymyslet teda do příště. Jak cestovat tím časem? Abychom pro Garyho získali tu sošku a on mohl nás posunout dál. No, budeme muset vymyslet. Ale až příště, pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Eddie Graveyard Keeper z DLC Stranger Sins a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Uněte.